z Šuvenejka a dneska do Šuvenejko z Minecraftu. Dneska lidi tady máme, jak už si můžete všimnout, Pac-Mana v Minecraftu. Dneska tady vlastně máme takovou speciální mapu, která v podstatě bude celkem dost zajímavá, protože tady budeme mít prostě různý minihry právě s Pac-Manem. Myslím si, že budeme celkově prostě hrát jakoby za Pac-Mana, klasika. Tady dokonce tady máme ještě nějaký Power Pellet, což vůbec reálně nevím, o co go. Určitě půjdeme za chviličku do nějakého tutoriálu, kde nám to všechno řeknou. A v podstatě jsem na to strašně moc zvědavý, už jenom kvůli tomu, že vlastně my hrajeme za samotného Pac-Mana, takže to bude paráda. A dost se to těším, lidi. Jinak by the way, určitě můžete si zase všimnout, že možná to dneska ta webka je úplně taková trošičku zase jiná. Já se teďko snažím furt neustále vybírat nový a nový nějaký programy, přes který by bylo nejlepší teďko natáčet, protože mám teďko právě ten green screen a když jsem natáčel tamto předtím, jak jsem jakoby měl já layout rozvržený, tak to prostě nebylo vyhovující. Takže teďko to zase zkouším natáčet přes jiný program, tak doufám, že to dneska bude v pohodě. Pokud dneska budou nějaký menší lagy, tak se na to omlouvám, ale prostě zkouším nový programy nenatáčí, jak se když tak nedívte. Jinak by the way, jdem se do toho lidi pořádně vrnout, jdeme to tady teda zapnout toho Pac-Mana v Minecraftu a jsem na to fakt zvědavej. Určitě hoďte like, když tady bude, dejme tomu třeba 800 lajků, jak to bude vážně paráda a zároveň lidi určitě, pokud ještě nemáte odběr na tom kanále, tak určitě ho tam nezapomeňte hodit a když tam prostě hodíte i ten zvoneček, tak to bude ještě nejvíc na pohodu. Pravým tlačítkem bychom měli ťuknout tady na tu konzoli a tím bychom měli vlézt do toho tutoriálu, aspoň teda, ha? Confirm, yes, funguje to. Parádička, takže teď mi sakra řekněte, jak to tady teda bude fungovat, když mám tady teda Pac-Mana. Ježišmarja, tak to je zvláštní tohleto lidi. OK, počkej, takže reálně hrajeme prostě Pac-Mana. Jako fakt, že reálně prostě hrajeme Pac-Mana a dole máme dokonce i stav těch bodů, který v podstatě máme, a já zároveň můžu i tady běhat jako magor, abych jim teda těch duchům utek. Takže lidi, držte mi palce. Jinak zároveň lidi, chtěl bych vám říct, že i zároveň, co jsem se tak koukal, tak prej Pac-Man, rychle jdeme chytit ty duchy. Prej momentálně Pac-Man v tuhletu chvíli slaví snad 40 let, což je paráda, takže vlastně máme teďko takovou jako tématickou mapu v podstatě i jako na to, což je paráda. Nicméně teda, můžete si teďko všimnout, že máme dokonce i resistance, počkej, můžeme teďko ještě dát teda, ne, nemůžeme teďko dát teďko jíst ty duchy. Ano, dobrý, v pohodě, hele, já tady teda se sbírám všechny ty bodíky, vlastně, co je cílem Pac-Mana, pro ty z vás, co vlastně nevíte, co je cílem Pac-Mana, tak jako, to je fakt jako špatný, když to nevíte, ale cílem je vlastně sežrat všechny tady tyhle ty bodíky a hlavně potom tady tyhle ty duchy vlastně, ježišmáne, já jsem teďko v jejich centru do hajzlu. Ne, dobrý, creepy has joined the game, co? Get close to creepy and he will kaboom, počkej. Oh, vlastně máme nad sebou mapu, to je hustý, že vlastně vidíme i, jsou tady! Paráda, tak to se mi nepodařilo. Dobře, vlastně vidíme i tu mapu a vidíme, kde máme ty bodíky a kde ne, ty krásy, tak to je hustý, že v podstatě takhle můžeme si ty bodíky vlastně i kontrolovat. A vlastně cílem je teda sežrat úplně totálně všechny ty body, takže lidi, držte mi palce, protože, počkej, teď se vlastně dostaneme, jo, vlastně na druhou stranu, jasný, já už si to pamatuju moc dobře, ty kráso. Hej, ty kráso, kdy jsou ty časy, že jsem hrál toho starého Pac-Mana, to fakt ty kráso vůbec reálně nevím. Kde jsou ty starý časy? No pojď sem duchu, nice. Bonusový, ty bonusový bodíky za to, že jsem ho takhle prostě sežral, nice. Stamina is shown on the blue bar, keep it high to sprint around. Jasně, vpravo, tam vidíte jako na tom hunger baru, tak tam je stamina a tu staminu máme neustále držet jako prostě vysokou, aby jsme furt neustále mohli běhat, prostě klasika. Já to tady teďko jenom oběhnu, protože teďko tady u mě vůbec jako nejsou, což je super. Tam si sežereme jenom tady ten kousek, když máte ale duch do háje, já to tady musím oběhnout úplně totálně jinak, sakra, stamina. Už mi dochází, takže za chviličku už nebudu moc běhat, ale tam si budeme moci vzít ten pomeranč. Takže vezmeme pomerančík, šup, vezmi pomeranč a měli bychom mít zase lepší staminu. Dobrý, už se nám doplnila stamina, rychle tak tudy. OK, teď můžeme jít rovně jenom. Ale otočíme se, ještě půjdeme tady tudy, tak, dobrý. Sebereme všechny ty body, tady si dáme kolečko. A můžeme mu tady jít sežrat tam nějakýho ducha, ty kráso. Tak pojď sem, kámo. Dva jsou tam vedle sebe, tak já vás jdu sežrat. Raz. A druhý ještě. To si děláš tak, že zrovna v tu chvíli, kdy jsem se ho dotknul, tak zrovna mu dáme to teda vyprchal. Děláte si legraci. Mě by rádi zajímalo, kolik mám teďko ještě těch životů, teda abych se přiznal.
To teďko reálně vůbec jako nevím. Hele, počkej, to je duch, kdo je zlou zrovna, proč? Vezmu si tady staminu, dobré, já to tady oběhnu, půjdeme sem, tady máme dva bodíky, díky. Tady vezmeme další body. A už to za chviličku budeme mít u konce lidi, už to za chvilku bude u konce. I když teda jako teďko nevím, kde mám vzít nějaký ten bodík, abych je teda dostal teda jako. Počkej, tady tady může mít, jako koukám furt neustále nahoru, protože je to docela takový v filozofkách cheat, ale nevadí, life lost, super, no tak kolik životů mi ještě kolik životů ještě máme, spíš takhle jsem se chtěl teda jako zeptat. Vůbec se teďko teda jako není vidět, kolik máme ještě teda bodů, počkej, teďko, jakoby koukám, že už tamhle kousíček jenom to a máme to hotový, jo, máme to hotový, možná už to jako dohrajeme. Počkej, tady je zrovna duch do hajzlu. Tyka se, jak se jim mám vyhnout? Vážně tady? Do hajzlu, zrovna tam, musí tam být, ty zmetci. Teď si vezmu staminu, dobrý, moc se neotočí se, tak jak, hej, tyka, creeper, ne. Dobrý. Jako je zajímavý, že prostě máte i creepera takhle prostě, který vybuchuje takhle neustále. Dobrý, hele, půjdeme tuny. A máme to! Tutoriál kom... Počkej, to byl tutoriál jenom do hajzu vlastně, no jo, já dement. Ale hustý. To je hustý, ty krásy, tak to je fakt reálný Pac-Man prostě v Minecraftu. Wow, co je tohleto? The pickaxe allow you to break through walls, try it out to... Oh. Tak to je hodně dobrá věcička. Tahle ten pickaxe nám umožňuje to, že můžeme skrze ty stěny se probourávat. Tak to je hodně dobrá věc. Potom si vlastně můžeme tvořit své vlastní level, si myslím. Ale dobré, co tady tohoto? Experience Energizer Extractor keeps track to when tag is hit, the new energy is unlocked, which can be equipped here. OK. Ty kráso, dobře, no dobře, tak jo, hele, Maze Editor nechcem, Pac-Man World, co je sakra tohleto, Pac-Manovský svět. Počkej, mám použít tohleto, abych se proboural. Oh! Počkej, co je Pac-Man World, find a key in the game to unlock different parts of the city and discover some crazy characters. My budeme moci mít nějaký nový charaktery. Počkejte, že tady je speciální prostě svět prostě s Pac-Manem jenom? Nemám klíč, OK. Lidi, tak to vypadá hodně hustě. A zároveň můžeme sbírat tady tyhle ty bodíky a můžeme je tam potom dávat do toho stroje. A vlastně tím získáme třeba i taky jako nějaký nový věci zase. Ty krása, hej, musím říct, že tato, ten mashup v Minecraftu, v tom Bedrocku, se mi strašně líbí, ty kráso. Tohle to je fakt super, hele, tady další brána, tamhle další brána, kde mám sakra ale sebrat klíč? Kde mám lidi sebrat klíč, tady taky brána? No což to bude někde tady v nějakém tom labirintu, nebo někde prostě jako další brána. Kde je nějaký klíč, já tady žádný reálně nevidím, myslím, že tady ani žádný v tom labirintu asi nebude, že budeme muset získat právě nějaký ten klíč právě v průběhu hry asi. Asi nejspíš jo, jako by se v průběhu hry jako nějakých těch levelech a podobně. Třeba za nějaký level třeba dostaneme určitý klíč, jo, jako je to možný, jako jdem se na to schválně kouknout, jdem to schválně zjistit a třeba se nám odemkne potom nějaký fakt další charakter a bude to super. Jenom se ještě koukneme radši sem, co to tady teda máme. Pac-Man Picker, ale si swap between charakter, jestli tady si můžeme teda dát jiný charaktery. A co je tady tohleto? High score, aha, teď budeme mít teda naše high score, chápu. Takže hele, dáme teda sem ty bodíky a oni se tam dávají automaticky, jasný. Ale teda nevidím, že by tam byly teda nějaký klíče. No nevadí, hele, tak jdeme teda do nějakého toho levelu. Proč to je tutoriál? Já nechci tutoriál zase. Co to je lidi, proč je tady zase tu... Počkej. Neříkej mi, že máme zase tutoriál lidi. To je tutoriál zase! Proč? Jako vážně, tak lidi, no dejte mi prostě chvilku a... Počkej, i když vlastně nemusíte, já tady můžu dát kvit. Paráda! Tak mi ale řekněte lidi, jak teďko mám dát teda jako ale se dostat do nějakého dalšího levelu.
To je jako fakt zvláštní tohle. Když já tím možná přemýšlím, možná vlastně my můžeme hrát i tady v tom tutoriálu. A možná jako v podstatě jde jenom o to, aby jsme právě porážili právě tyhle ty zmetky. A možná třeba tím, že když budeme neustále sbírat právě ty bodíky, tak v podstatě oni nám budeme čknout třeba nějakou určitou věc. Chápeme se, jo? Třeba, hele, tady bodík jdeme rychle po tom ghostovi, tady, co tady jsem ho viděl za tou stěnou. Pojď sem, kámo! Seberu tě! Yes! Ghosta jsme sebrali, takže super, super, super. Dobrý, můžeme pokračovat dál. Já, jako, takže já si myslím, že možná právě díky tomu, že budeme sbírat právě tyhle ty bodí... Ty kraso, tak to bylo jen tak, to nebylo moc dobrý. Když budeme sbírat ty bodíky, tak podle mě sám něco budeme krát, ale to je jenom moje domněnka, jo. Jako, jestli to tak fakt bude, tak jako, to bude super. Ale uvidíme. Hele, tady nějaký další ghost, tady můžeme proběhnout na druhou stranu. OK, paráda. A můžeme sbírat teďko na druhé straně. Tak, reálně tady máme další bodík, takže jdeme rychle teďko po nich, i když oni jsou hrozně daleko. Ježišmarja, Creeper, boha, nevadí vůbec, Creepera se teďko sežral, dobrý. A máme to, nice, takže můžeme pokračovat zase dál, nějak si zvěděl graci. Retro reflections show what is happening below, hold, sneak to look up quickly. Takhle se můžeme kouknout nahoru, tak to je hustý. Když dáme shift, když budeme držet shift, tak uvidíme prostě nad sebe. To je mega hustý, to se mi celkem jako líbí, takovýhle pohled zase. No jako, můžeme se pát nad sebe jako jo, takže to je jako jednoduchý, ale instantně vás to prostě koukne se nahoru a je to. Ty kráso, takový bonus teďko, cože? Jenom se takhle sežila dva najednou, wow. Nice. Tak tohle se mi hodně líbí. Že jsme to docela dobře zahráli. Kde máme tamhle ty bodíky? Ještě tamhle ve prostřed, takže bychom teda po nich teďko reálně mohli jít. Dobrý, sežerem to tady všechno. A možná i nějakýho toho ducha si vezmeme. Tady máme dokonce meloun. Nice. OK. Staminu máme. Tak. Tak pojďte za mnou, hoši. Pojďte za mnou, jdu vás sežrat. Tamhle tě mám jeden aspoň. Dobrý, aspoň jednoho jsme sežrali. A já si zrhám, protože tam je creeper do hajzlu. OK, kde mám poslední body tady? Koukám a ještě někde budou tamhle dva přede mnou a to je všechno. Máme to, takže tutoriál complete znova. OK, dali jsme znova tutoriál, což jako je fajn jako, ale očekával jsem, že z toho třeba dostaneme ještě něco jiného. Teď koukám, že teda máme teda Maze Editor, aby jsem se teda na to kouknul, dobře, super. Super, že máme Maze Editor jako, ale já bych teda jako radši ten takovýho prostě, protože reálně jako nevím jako jak dál pokračovat, když prostě momentálně teda jsme tady teďko dvakrát udělali ten tutoriál a jako to je všechno, co tady jako je. Neříkejte mi, že je všechno, to je všechno, prostě teďko bysme měli jako prostě nějak získat prostě přístup tady do těch kojí, ale já reálně prostě nevím jak. To je to nejhorší, jo, jako prostě nějak by se tady teďko měli objevit třeba ty monstra, nebo já jako nevím, ale prostě potřebujeme to nějak udělat. Nebo prostě teďko budeme sbírat ty body a to bude asi jediné, co teďko tady budeme moci bohužel dělat, dokud se nedostaneme dál, no. Lidi, tak já jsem vážně reálně velký dement, protože my když budeme ťukat, reálně jenom ťukat, ne pravým tlačítkem, tak se nám mění právě ty levely. Já jsem fakt dement. Kolik je tady levelů? 10. Wow. Tak to bude hodně hustý. To bude na hodně dlouho. Tak si dáme lidi aspoň ještě ten Maze 1. Aspoň to zkusíme a to je ten v podstatě ten, co jsme jakoby v podstatě teďko hráli tak či tak, jako si myslím, že to je úplně ten samej, ale nevadí. Nicméně tenhle ten Maze si dáme. Doufám, že ho vyhrajeme, jako jestli ne, tak jsme prostě totálně v řetí, ale myslím si, že bychom ho měli dát. Tady jsem si dal teďko kolečko, získal jsem teďko double pointy, to jsou double pointy teďko, ne? Nice, no pojď sem, duchu, já vím, že jsi šel za mnou. Hele, jeden, tady je druhý, tak pojď sem, nice. A máme teďko dva duchy krásně sežraný, takže parádička, dobrý. Tak, já jdu rovnou teďko tady sbírat zase další bodíčky. A mě by rád je zajímalo, co teďko Alka potom dostaneme za ty body, jo. To by mě fakt jako zajímalo, protože co si budem?
jako, jestli za to budou nějaký speciální vymoženosti, tak to bude fakt super, jako, neříkejte, že ne. Kde je ten duch? Kde je ten duch? Já jsem si myslel, že byl někde kousek ode mě, ale evidentně není, do hajzlu, teď se mi to zrovna vyplo, tak nevadí, zrovna už tam byl, ale tak nevadí. OK, tady bude, aha, tady je růžovej, dobře, ale neotočil se, takže můžeme jít dál. Takhle se dá prostě je vochcat. Ajaj, creepy, join the game, OK, OK, počkej, pojď sem, jeden. A tady ne druhý, tak pojď sem. Druhej, a ještě třetí, pojď sem, rychle, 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 oh yes! Tyka, to bylo jen tak. Wow, wow, ty kráso, wow, tak tohle už ne, tak tohle už ne. Já si tady rychle probourám, dobrý, díky bohu za to, že mám teď tady ten krumpáč, že se můžeme probourat, jako Pac-Man s Minecraftem, takovýhle mashup. Já si myslím, že je dobré, že to je velmi dobré, ty kráso. Tady, hele, yeah, já jdu radši na druhou stranu, dobré, je jednodušší, když půjdeme na druhou stranu, protože jsou všichni tam na té straně. Dobrý, hele, tady máme nějaký bodíky a koukám, že dokonce máme jablíčko, takže si rovnou můžeme vzít tady, hele, jablíčko, tady na druhé straně, ne, ještě kousek je to, kousek, hele, tady by mělo být jablíčko, protože potřebujeme speed, potřebujeme staminu. Dobrý, díky. Kolik těch duchů tady je, proč jsou strašně tak rychlí, ty krásovy jsou strašně rychlí, teďko mi přijde. Nebo se mi to jenom zdá. Já teďko jdu teda jako za ní, jo, já lidi jako o tom vím, že jdeme jako přímo za ní, ale po pohodě, už jako jsme se otočili. Tady otoč se taky, tak, půjdeme tady tudy, teď to oběhneme, ať se bereme ty body. Dobrý. Zatím jako v klidu, jo, jako, je to v klidu. A máme tu konec? Ještě ne? Já myslel, že jo, hele, jeden ghost. Kde mi ještě chybí body? Tamhle vepředu máme 3 body už jenom. Jenom 3 chybějící bodíky, no tak ty si rychle vezmem a máme konec. Level complete, take a coffee break, cože? Jako reálně si fakt můžeme dát tady coffee break, jako prostě pauzičku tady u nějakého stolu? Ježíš, tak to je divný, OK. Kam se dostanem? Wow, to je ten svět, jak jsem vám o něm říkal, že tady potom někam budeme moci to prozkoumávat. To vypadá hustě. OK, tak dáme skip. Skip coffee break. Jakže další hra? Já chci game over, počkej, tap to confirm. Rovnou se mi tam otevřela další jako hra, nebo jako jak, počkej. Maze 2 rovnou se mi odemknul, aha, a rovnou jako mi to tady hodilo, jako abych prostě si šel zahrát jako další maze, jo. Aha, no tak ne, jako další maze si spíš dáme jako až příště, lidi, jo. Tohle to bylo fakt jako super, musím říct, něco se vám odemklo. New unlock. Co to bude? Jak takhle můžu? And the flash freeze. To jsou jako schopnosti nějaký. Power pellet. Flash freeze. Jasně, to je to, co jakoby tam v podstatě sbíráme. Já si nechám ten power pellet, to mi přijde, že jako asi lepší. Dobrý, já myslím, že to dneska krásně ukončíme. Doufám, že se vám veliko líbil. Pokud hoďte like a my se uvidíme ještě někdy příště u nějakého pokračování zase z Pac-Mana. Tak zatím a čus.